Já jsem zase nebyla nějaká agresivní. Akorát, když mi kradli bačkůrky. Z posledního zápasu jsem si přinesla tyhle z těch modřin. To tě nebolí, nejseš namožená? Bolí mě to strašně, ale pak když si vzpomenu na tu soupeřku, že to dostala do obličeje. Jako v Čechách z bojovnic beru nejvíc. Mm-hmm. Určitě. Ale jako v zahraničí to tam beru víc. Sledujete Petra Show. Hezký den, moji milí diváci, Petra Show. Já vás opět zdravím z kliniky estetické a laserové medicíny Petra Klinik a mým dnešním hostem je Lucie Postrach ulice, ale hlavně nejlepší a nejznámější bojovnice MMA, Lucka Pudilová. Ahoj, já tě vítám. Ahoj. Ahoj, děkuji. Luci, chtěla bys si zpátky do UFC? No tak kdo by nechtěl do UFC, ale teďka vlastně mám cestu, že jsem v oktagonu, teď mám 3 vítězství a chtěla bych pokračovat dál a získat vlastně teďka titul oktagonu, že to je teďka moje cesta. Já jsem teď koukala na ten tvůj poslední zápas s Finkou a tuším, že ti oznámili 3 dny před tím, že budeš zápasit. Dá se tohle vůbec zvládnout? Jak to vůbec probíhalo? To někdo zavolal, ty jsi zvedla telefon a řekl ti, hele, pojď si zazápasit. Bylo to dost náročné, protože já vlastně měla jiný tréninkový plán, že jsem měla silovku a měla jsem po tréninku a teď mi volá někdo volá a říká, no tak za 2 dny bys mohla mít zápas a teď se tam vlastně řeší ta váha a všechno a bylo to takový fakt rychlý, ale tak jako já jsem nad tím nějak jako extra nepřemýšlela, tam bylo akorát domluvit se na té váze, protože já jsem nestihla za ty 2 dny schodit tu 61. No to by mě právě zajímalo. Za 2 dny si měla schodit kolik kilogramů? Asi 9. Ježiš, no to nás zajímá, že jo, milé divačky, jak se schazuje za 2 dny 9 kilogramů. Máš na to nějaký tip? No vůbec, jo, mám tip, hlavně to nedělejte nikdy, fakt. Není to dobrý, pak je jo efekt akorát. Velký. A to ani ne, ale tak je to k ničemu, že jo, na co člověk bude na chvilku mít jako jinou váhu, než má přirozeně. Je lepší, jako jsou na to jiné cesty, než my, co máme bojovníci. No a Carlos teďko nenavážil, to jsem viděla taky. To znamená, když máš posledních třeba půl kila nebo poslední kilo, když už prostě máš schodit, se nějak vážíš ještě před tím oficiálním vážením, aby si jako věděla, co tě tam čeká na té váze. Tak to musí být psychicky taky hodně náročný, není? No to, jako to schazování? No jako a potom i to samotné vážení, že si třeba řekneš, že nenavážím, tak třeba nebudu moci si sáhnout na ten titul. Nebo jak to vůbec je s tou váhou, pokud si já na ní nesáhnu? Teď se ptáš na to, že když ti člověk neudělá váhu. Ano. No já třeba, když jsem chodila ještě jinou váhu, která jako fakt jako byla hodně nízká, tak tam těch posledních půl kila to už jako je fakt takový jako hraniční, no. Takže chápu, že ten Carlos už, když už to nedal, tak on má takovou psychiku, že to nešlo. Že kdyby to šlo, tak to dá. No a psychicky, když prostě schazuješ na tu váhu, tak kam tě to pak jako směřuje, nebo co si prostě říkáš, co probíhá v hlavě? No, říkám si, už to nikdy neudělám. To jsem chtěla dostat z tebe. Ale potom to přijde a jdeš do toho znova. No to je a jsi prostě bojovnice, je to jasný, jsi jako bojovnice. Jsem bojovnice, tak jako pravý bojovník nebo hrdina, podle mě, dělá věci, co nechce dělat, jde tomu čelem. Takhle to vlastně takhle je to. To máš ty. No. Ono to je fakt náročný, celý schazování, pak jít do zápasu, pak v tom zápasu je to celý. No a mě právě hrozně zajímá, jak jsi se k tomu dostala, kdy jsi vlastně začala úplně to dětství tvoje, jestli už v dětství jsi se jako prala s klukama nebo s holkama a už jsi to měla v sobě, tu rvavost, anebo kdy vlastně byl ten první impuls, že budeš dělat bojové umění? Na základce vlastně, tak tam už bylo jako jasný, že jsem sportovně nadaná, že jsem tam převyšovala jako ty holky. Skromný. A ne fyzičkou, jenom jako ty předpoklady, že k tomu byly. Ale vlastně doma mě furt táhli k nějakým tancům právě a jako hodně ženským věcem, protože mám jako mamku, babičku, to jsou úplně jako ženský, že jo. Tak ty jsi teda taky krásná ženská. Děkuju, takže to mám po nich. Velká to pochvala mamice a babičce na genetické vlohy. A no teď nevím, kde jsem se. Tanec tě nebavil teda? No nešel mi. Nešel jako, no ani mě nebavil. Ale pak jsem hrála basket, mě šli takový basket, taky mi šel. Tomu jsi se trošku strkala v basketu, že jo? Ne, to ne. Já jsem zase nebyla nějaká agresivní. Akorát, když mi kradli bačkůrky, tak to mě vždycky jsem... A tak tam byly první krůčky Lucie Pudilové, když jí ukradli bačkůrky ve školce. Tak
Takže jsem, ale jako nikoho jsem nemlátila, to spíš já jsem dostala vždycky. No a kdy jsi teda se poprvé poprala, nebo kdy jsi si řekla, teď půjdu na bojová umění? No, já jsem šla vlastně s kamarádkou, jsme šli, že jsem přestala s tím tančením a chtěla jsem, aby jsem měla nějaký pohyb. A v té době se to tak nabízelo, zkusila jsem to, to byl vlastně kickbox a dost mě to jako bavilo a chodila jsem tam spíš kvůli kardiu, aby jsem měla jakoby v pohodě postavu a tak. No a pak se to překlopilo? No přišla, pak, někdo pak, tě viděl a přišla nabídka? No pak jsem nechtěla už ten kickbox dělat, protože jsem nechtěla dostávat rány do hlavy. Já koukám na ty boxery, říkám si, zlomněj mi nos, ještě budu mít něco s hlavou. Tak říkám, půjdu na wrestling. To je takový, že se tam člověk nemlátí, jenom se tak jakoby přetlačuje, že jo? Házíš se na lopatky, nic tam nehrozí. Pak z toho vznikl grappling, že jo? Tam říkám si, lámu se ruce, škrtí se, to taky nic moc. No a postupně jsme se dostali k tomu MMA, že jo? Protože mě vlastně šly všechny ty disciplíny, ale žádná nebyla tak top, abych v tom jako extrémně vynikala, ale když je to dohromady, tak už to bylo, jako že jsem v tom vynikala. A to už si našla svého trenéra, který tě už pak trénoval v MMA? No, vlastně šla jsem v Příbrami vyzkoušet a tam byl jako můj trenér. A ten tě začal trénovat, ty jsi zjistila, že jsi v tom velmi dobrá? No, no, no. Nastoupila jsi na svůj první zápas a vyhrála jsi svůj první zápas? No, jo, jasně. Nečekala jsem ani jinou odpověď. No, tak já jsem vlastně jakoby střídala ty kluby a pak vlastně ten MMA a řekli mi, tak zkus to. V té době to ani holky nedělali. Tak jsem to zkusila a šlo mi to dobře, tak jsem to se v tom našla. Kolik holek v České republice to takhle dělá aktivně? Třeba znáš hodně jich. Jo, nevím, ale hodně inspiruju, takže díky mně to začalo dělat dost, tak si myslím. A víš, co mi napadá, když na tebe koukám, vidím teda modřiny po tom posledním zápasu na těch loktech, ale jinak jsi taková jako neporušená. Většina těch závodníků, těch MMA mají prostě je vidět, že uši, zuby a všechno jako už dostalo párkrát za svý. A jsi taková jako ještě pěkně držíš. No tak dobře se bráním. Dobře, je to o obraně. No je to o obraně a i opak o útoku, že jo. Tak já tak útočím, že se tím bráním. Ale z posledního zápasu jsem si přinesla tyhle s tím modřiny. To tě nebolí, nejseš namožená někdy? Bolí mě to strašně, ale pak když si vzpomenu na tu soupeřku, že to dostala do obličeje. Takže ona nemá tak pěkný obličeje jako ty teďko dneska. No, chudák nemá, no. Ježišmarja, není ti to líto potom třeba všem zlomíš? Ona byla zrovna taková, mi přišla taková sympatianda. O, tak to jaký pak emoce v tobě jsou, když třeba takhle jí rozběž v obličeji? No, tak jako bylo mi to líto, no. A je ti to líto hnedka, jak má ten loket v tom obličeji? No ne, ona mě chtěla zase taky ublížit, takže jsem to měla spíš jak tu obranu zase. Já jsem totiž předtím chtěla říct, než si vlastně ty mi odpověděla, že vy ženy se asi nebijete tolika do obličeje, protože si říkáte prostě, hele, to já ti holka ten obličej nezmastím. Ne, ženský jsou ostřejší. Opravdu? No, to říkali ten rozhodčí, že ty rány, že to byly strašný rány a ona se ani nepohla, ta byla tvrdá, ty úplně obdivuju. O čem to je, když takhle člověk no sebe? Asi o srdci bych o řekla. Srdci. Jak, kolik jí bylo let? Je stejně stará jako 35. 35, takže starší. A třeba už nemohla, protože už je stará. To nemohla. Kdybych tam ležela já, tak se taky nehnu. Jako co nemohla? Jakože se bránit. Ne, ta se bránila dobře. Dobře se bránila. No, pak, dobře, fakt. Pak už jim je i utíkala, takže... No každopádně se vyhrála, takže my ti gratulujeme. To bylo tuším třetí vítězství teda po sobě. Jo. Takže to teda opravdu... S těžkou soupeřkou. Který soupeř byl pro tebe vlastně nejtěžší? Tyhle z ty v oktagonu jsou dost těžký. Já bych řekla, že mě hodně zkoušej. Že jako co vydržím. No a třeba můžete se chytat za vlasy? No to mě napadlo, když vidím, jakou máš kštici. A tak jako jestli třeba je to povolí, chlapy jsou holohlaví. Ty copánky tam mám. No právě, že třeba když jí chytneš za ty copánky, to nemůžeš. Ne. To není povolený. Tak jako můžeš, ale není to povolený. Není to povolený. No. Bralo by tě to nějaký body. Tak kdyby to někdo viděl, tak jo. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Když se takhle zřídíš v oktagonu, jak potom regeneruješ? Co jako máš vyzkoušený? Jako teďka zrovna zřízená nejsem, tak teď je to dobrý. Teď je to dobrý, no. Ale jak regeneruješ celkově? No týden si dám volno, tak psychicky. Co to znamená? Chodím třeba se psem ven, rodinu vidím, taky se hodně zajímám. Počkej, to předtím nevidíš rodinu? No vidím, ale teď jako víc. Jako víc. No. A cvičíš nebo opravdu týden úplně vynecháš? No tak teďka nejsem tak
do byta, takže teď už cvičím, no. A jak často trénuješ, nebo jak trénuje? Jako normálně, nebo úplně normálně? Tak dvakrát, třikrát za den. Dvakrát, třikrát za den, já myslím, že řekneš týdně. A co trénuješ dvakrát, třikrát za den? Tak musíš být přetrénovaná. No to jsem, to jsem často, no. Tak trénuju, že jo, posilování, pak fyzičku musím běhat, pak musím boxovat, musím kopat, musím wrestling, judo, pak BJJ, je toho hodně, no. Máš na to trenéra pořád? No mám na to furt nějakýho jinýho trenéra. Proč? Protože každý je v tom jiném odvětví dobrý, že? Nemůže každý umět všechno. Jenom já musím umět všechno. Ty musíš umět všechno. U mě chtějí všechno, ale abych se mohla jakoby zdokonalovat, tak se musím učit od těch nejlepších. Jak výživa třeba? Musíš držet nějakou dietku, nebo my jsme tady udělali kafe, koukám, cukru si se ani nedotkala, ale mlíčko si tam dala. Jak to vypadá výživou? No teď se snažím vylepšit si svoji jakoby stravu, protože teď jsem to neměla moc dobrý, no. Teď jsem, jak vlastně cvičím, tak jak jsem cvičila hodně, tak jsem dávala i víc cukru a říkám si, že to není moc zdravý, tak trošku ubírám. Ale ono, jak makám, tak ono, já přibírám. To je, jako každý, kdo jde do fitka, tak chce trošku schodit, že jo? Jako vy to, ale já se vlastně už jako rád rostu a tvaru, takže já, když je zamakám, tak už jdu nahoru a nemusím Smolovka ani pořádně nahoru jíst. Ale můžu se zeptat úplně jako ženská, co ty a třeba jak řešíš třeba takový ty ženský dny, když třeba máš mít zápas, bere se na to nějak ohled? Jako teď myslíš, jako ženský dny? Teď myslím jako ženský dny, jako jestli můžu říct slovo menstruace, tak jo, prostě no, to takhle tak, jako aby jestli se bavíme no, o tom. No tak to je nepříjemný, to se mi stalo párkrát, že jsem musela zápasit a a teď už jsem se naučila, že si dáš třeba prášky na oddálení, takže to je pohodě. Že to takhle se dá vyřešit. Já jsem si právě říkala, jestli třeba vás to nějak nelimituje, nebo jestli to není zakázané. No jako není to, jako člověk by řekl, že je víc agresivní, ale tak to pak má, jo, že nemá jo tu, no ale tu hlavu nemáš úplně čistou, bolí tě břicho, pak ti do něj někdo mlátí, tak to není moc jako příjemný. A co třeba zápasnice nebo bojovnice a těhotenství, když třeba chceš otěhotnět? Tak já nevím, jestli se tě to teda už týká, teď aby si naši diváci nemysleli, že Lucie Pudilová bude čekat miminko, ale jako... No občas to břicho mám takový, že to tak vypadá. Ne, to jsem nemyslela. Spíš si myslím, jako když si třeba řekneš, tak teďko už bych chtěla mimčo, tak tu kariéru ukončíš, anebo prostě musíš to nějak naplánovat. No tak buď že? Čekáš do určitýho věku, no, jako no, že už jsi starší a už chceš končit, a nebo v průběhu kariéry normálně má, já i cvičej, jsem viděla teďka moji bývalou tu bojovnici. Ne, no, tu sokyni, že jo. Tak prostě měla takové břicho a normálně si tam boxovala a šla sparing a takovýhle břicho. No. A co ty, kdy se tak chystáš na děti? Máš nějakou představu? Tak jako úplně teď představu nemám, co to tady na mě vybalila. Tak... Že mě to zajímá hrozně. A přítel? To taky nemám. Přítele nemáš? Ne. A jak vůbec ženská tvýho typu jako balí chlapy? Nebo jak balí tebe chlapy? Za tě musí hrozně bát? To já nevím, jestli se bojí, tak... Tak když no, nevěděli, ono se na mě dovolí spíš takový, jako, že to, jako, že se nebojí moc, no. No, že takový ty pevný, no. ty pevní no, chlapci. Takže těm se vyhybám. To ty nechceš. Ne. To bys chtěla radši nějakýho mazlíka. A tak nechci žádnýho, že jo, co takhle střídá, že jo. No, to si na mě dovolí ty, co to střídají, že jo. Takže jak takový si sebevědomí. No, tak jak vidím, že si na mě někdo dovoluje, tak to říkám ne. Tak máš tak, pocit? No, ale tak počkej, zdrhnu. Musíš to zase brát tak, že když někdo ví, co děláš, tak musí být pro toho chlapa strašně těžký tě oslovit, aby jakoby tě pozval třeba na rande. Jo, dovedu si to představit. A tak furt mi někdo píše třeba na internetu. Počkej, to nepoznáš zase, jestli je to mazlíka, nebo jestli je to sebevědomí. Já se s nima nepíšu, tak nevím. Tak počkej, jaká je teda message? Lucka teď je volná? No tak jako radši ne, ať nepíšou. A ty jsi chodila s trenérem svým? Ne. Ale hodně si to mysleli, my jsme furt spolu trénovali vlastně. A proč třeba nechodíš s trenérem? Počkej, to mě zajímá jako holku. Ty bys mi mohla někoho najít. Že bych tě mohla někoho najít? Jo. No, tak já někoho nepovím. Počkej, uděláme seznam. Vážení přátelé, požadavek na nového partnera Lucie Pudilové je takový. Počkej, já to řeknu. Jo. Takže chytrej, hodnej, sympaťák,
Aby mě měl rád, ještě by mohl. No to by mi stačilo. Neexistuje. Tak. Ne. Já si myslím, že takovýchhle požadavků... A tak já mám vysoký nároky zase. A to je dobře, no. Tak jsi bojovnice. A tak já zase nechci pánové, jako kde hlavně důležitý je to o tom, že pokud se Lucii nebudete líbit, nebo něco provedete, tak prostě jednu ne. dostanete. Ne? A nebo radši jo. A vy? Už jsi někdy seprala i s chlapem? Jako na tréninku furt? No na tréninku vlastně pořád, že no. Tam se asi ženská jako každý den. A s kým se radši pereš, s chlapama nebo s ženskýma? S dobrýma ženskýma se nejradši peru. A vydělává to peníze? Jako co? Jako tady to, na tvoje povolání, nebo to jako když jdu do kleci, jestli no, za to... Když třeba, když ti zavolali teďko před těma pár dny, pojď se prát. Jo, vydělává to dost, jo. Proto tam chodím. A můžeš si říct třeba tu částku nějakou, dejte mi za to milion. No můžeš, ale nedostaneš ho. Jako já ho teď nedostanu. To je ale, jak je to možný, když jsi nejlepší česká bojovnice? Tak protože jsem jako nejlepší česká bojovnice, ale ještě nejsem světová, víš. Takže v Čechách, jako v Čechách z bojovnic beru nejvíc. Mm-hmm. Určitě. Ale jako v zahraničí to tam beru víc. Mm. Dělá to člověk i pro peníze, anebo je to... Ne, prvotně je to z lásky, mm-hmm. ale pak tě to i živí, takže no. Je to dobrý. To je super. A jaký máš vztah třeba s Carlosem Vémolou, nebo jak se jako lidé z jedné branže, ale vlastně každý z jiného váhového limitu samozřejmě a pohlaví. Jak si to říkáte? Jak se... Tečka. Jaký máš vztah s Carlosem Vémolou? Jo, myslím si, že úplně super. My si strašně gratulujeme vždycky po zápase a mám ráda před zápasem, jako my jsme vždycky v té jedné šatně teďka, co jsme, jak je covid, asi tak jsme v jedný. Tak třeba před posledním zápasem, tak jsme tam oba chodili takhle, tak jsme tam chodili úplně soustředění sem a tam. Teď jsme se jako skoro do sebe naráželi, tak to byla sranda a teď tam na nás ty lidi koukali. Trenéři naši se nás báli úplně. My oba už jako jsme tam byli nervózní, že už na to připravený, takže si myslím, že kdyby to někdo natočil, že to, ale to se zase všichni respekt, ale my jsme tam chodili fakt jak vlastně. Jak v kleci. No jo, jo. To musel být hezká podívaná. No, měl to někdo natočit. Měli to natočit, ale nikdo to asi nedovolil. Luci, poslední otázka moje. Jsme na klinice estetické medicíny, kde ženy o sebe pečují bez operace, neinvazivními metodami, to znamená, vůbec tady nic neoperujeme. Máš ty jako žena, protože jsi krásná ženská, nějaký svůj rituál, který užíváš, třeba řekneš si, hrozně ráda se holím, nebo dělám si pleťovou masku, bělím si zuby, nebo cokoliv. Máš něco takového? A nesměj se tomu. Tak kdyby ty se s ní zeptala, jestli někdy boxuju, vy. Ale tak, jak když to řeknu, tak to je hrozně. Řekni toho, ne. Prosím. Ale jako nemám nic, tak asi normální, jako každý kluk. Jako každý kluk? Občas si učes vlasy a takový. Ne, tak... A počkej, a nohy si holíš? Jo, tak to je normální, ale žádnou zálibu v tom nemám to moc ráda, že to... Otravuje tě to spíš? Otravuje mě to, no. Dobře. Nic. Já ti moc krát děkuju. Přeju ti hodně vítězství. Jsi fantastická ženská a buď zdravá a drž se. Děkuju moc. Lucka Pudilová.